Dobrý den, vítám vás u prvního videa a možná také zároveň i posledního videa, jak na Skype. OK, první, co byste měli udělat, je, že si Skype stáhnete. Je docela možné, že na nových notebookích a takhle ho budete už mít předinstalovaný, a takže tu ten krok nemusíte řešit. Normálně se dostaneme na stránku Skypeu, je jedno, jaký prohlížeč samozřejmě použijete. Jsme na stránce Skypeu, tedy je ke stažení, jednoduše tam ťukneme, počítač bereme, pokud teda máme počítač, a tady stáhneme. Paráda. Počkáme chvilku, ono se toto. Tady jsou jednoduché kroky, jak to stáhnout. Jo, tady je uložit, promiňte, s tím prohlížečem moc nemám zkušenosti. Potom si to teda spustíme a už jednoduše nainstalujeme. Tady to prosím vás nezaškrtávejte, protože jsou to jenom zbytečné reklamy. A teď se nám ještě Skype aktualizuje, takže i pokud byste měli pokud byste měli starou verzi Skypeu, tak je to dobré, protože se vám aktualizuje. Jinak toto video slouží pro ty, co neumí se Skypem nebo se prostě s ním chtějí naučit. A také pro ty, co třeba tady neumí nějaký krok, já se to pokusím tady všechno ukázat. Takže chvilku strpení, právě aktualizuji Skype. OK, já bych tady Skype měl mít nainstalovaný, takže jako se jenom aktualizuje a mělo by to být hned. Dobře, teď už máme Skype nainstalovaný a aktualizovaný, takže si to tady nějak ukážeme. Jako první je tady Skype, můžeme to jednoduše zavřít, což my zrovna teda nechceme. Pak je tady změnit jazyk, můžeme si nastavit, jaký jazyk chceme, ale asi jednoduše necháme češtinu. A tady si můžeme ještě přidat nějaký jazykový soubor, což si myslím, že je taky zbytečný pro nás, protože máme tady prostě češtinu. Skype, Wi-Fi, tady si můžeme jenom ukázat, jak máme nastavenou, nebo je tady vidět, že máme nastavenou Wi-Fi. A to taky nemusíme teda určitě řešit, tady je spojení, to je podobné, ale prostě úplně tady nástroje jsou zatím zbytečné, všechno se bude řešit, až budeme přihlášený. Tady je ještě nápověda, tady asi jediný dobrý je, že tady vyhledat aktualizace, což se dá tak jako jediný použít. A my už to máme aktualizované, takže taky neřešíme. Dobře, omlouvám se. A teďko tady dáme teda vytvořit účet, ono nám to otevře náš prohlížeč výchozí. A odsvědčíme si to, tady teda napíšeme nějaké své jméno, své příjmení, tak počkej, to tam asi nebudeme psát, napíšeme tam třeba Filip, třeba Filip Jan, to dává smysl. To bych chtěl ale mít tu e-mailovou adresu, takže chvilku počkejte, já si ten e-mail založím a potom se uvidíme zase, teda uslyšíme, sorry. Dobře, už mám e-mailovou adresu, tady tuto, takže já si ji jednoduše skopíruju, můžete si ji sem samozřejmě napsat, ještě jednou ji sem hodím, to si taky samozřejmě můžete obsat. Tady si dáte, nebo nemusíte se sem dávat své údaje, je to úplně zbytečné si myslím, takže se něco napíšeme, třeba takhle. Pohlaví muž, region, to je úplně jedno, třeba Česká republika, město, to je úplně jedno, to se neřeší, to je jenom kvůli vašim přátelům, kdyby chtěli vědět, odkud jste, ale já to takhle neřeším, jak říkám. Jazyk si dáte češtinu, číslo mobilního telefonu, to tam vůbec nevyplňujte, to je zbytečné, stejně jako tady, nemusíte nic vyplňovat. Skype jméno, to je docela jako důležitý, podle toho vás najdou vaši přátelé. Ono vám to automaticky navrhne něco, protože asi tam to už je zabran, takže já tady vemu třeba filip.jan50. Heslo, tam si se napíšu své heslo, OK, počkejte chvilku, tak a tady ještě, že nám to potvrdí, jo, informace e-mailem, všechno v pohodě. Was a s to s to je proti spamu samozřejmě, nebo proti, kdyby to chtěl někdo nějak to, úplně jako to, chápeme se. Aby se to jako nezneužívalo, že se to musí obsat. Stáhnout to už máme, takže teď už máme jaksi založený účet, takže se sem vrátíme. Filip.jan50 a své heslo si napíšeme.
výborně, tady je téměř všechno hotovo. Tady si můžeme nastavit jaksi video, a to my nepotřebujeme. Mikrofon si taky můžeme nastavit, no tady můžeme dát automaticky nastavit, a reproduktory. Jinak tohle teda nemusíme zatím nějak řešit, ono se to potom dá vypnout všechno. Já žádnou webkameru nemám, takže ani nevím, co to. A dáme teda vybrat a... Ne, co to je? Nechci, dáme křížek, neřešíme. OK, a teď jsme teda tady. To už je si hlavní menu, takže v pohodě. Ukážeme si tady napřed ty odrážky, tady si můžeme dát stav, můžeme si dát online, nepřítomný, nerušit, neviditelný, offline. Online to je normálně, jste prostě na počítači, chcete, aby vám někdo ten daný napsal. Nepřítomný, že jakoby nejste u počítače, zprávy vám normálně přichází, takže tak, nerušit. Skype nevydává v tu dobu žádné zvuky a prostě přátelé, aby vám nepsali. Je to takové upozornění. Neviditelný, tak to je jako si, vy jste jakoby na počítači, ale dáte si tady neviditelný, aby vás přátelé neviděli a můžete jim třeba i psát a tak. Offline, to prostě se dáte offline, nikdo vám nemůže napsat. Profil, teď si můžete změnit toto všechno. Změnit zvuky můžeme dát třeba, tady jsou vyzváněcí tóny a tak dále, tady to nastavení si později ještě ukážeme celé. Soukromí, přijímat hovory. Tak jako jasně, že pouze tady od těch osob to dává smysl. Automaticky sdílet obrazovky, tady dáme radši nikdo, protože je to prostě bezpečnější. Ale stejně, jak si můžete si to tam potom zapnout, takže bych to zase tak moc nehrotil. Přijímání zpráv od... no tak zase, aby jsme je měli v kontaktu, a pak nám teprve můžou napsat, to je lepší. A jak dlouho uchovávat historii, tak to bych klidně i nechal navždy, protože ono to zase tak moc nezabírá, nebo skoro vůbec to nic nezabírá v počítači a můžete si kouknout, jak jste si třeba psali předtím. Povolit, tak to bych nedával, to je zbytečný. Přijímat Skype cookie, ano. Povolit včetně... ne, to nechcem, to je zbytečné. OK, uložit. Potom tady máme ještě potom Skype credit, to je zbytečné, protože to je, když jako voláte jakoby z normálního telefonu přes Skype, to je zbytečný, prostě stačí, když ta druhá osoba taky bude mít Skype a můžete si úplně zadarmo volat. Změnit heslo, tak to asi chápeme, ne? Přidat kontakt, tady je prostě přidat kontakt, tady takhle dáme. Jméno, tady napíšeme třeba Lucka a ne, takhle se to nedělá, sorry, to se píše sem, třeba Lucka, tak ona nám to najde nějakou Lucku, tady máme třeba nějakou Lucku, tak dáme přidat do kontaktů, odeslat a už jak si ona nám může potvrdit žádost a nebo radši ne. Jo, a teďko dáme teda radši že ne, blokovat, ne, odebrat z kontaktů takhle, jo, já jí radši tu žádost nebudu posílat, protože to asi není úplně dobrý. Dobře, takhle se teda, tady si stačí napsat teda nějaký jméno, no to nám asi nic nenajde, ale dobrý, no. Třeba Petra. No a vidíte, live Petra, no to je ona, přesně, tu si přidáme do kontaktu a je to. Tak. A ona nám potvrdí žádost třeba, anebo ne. To je na ní. OK. Pak tady máme profil, no to je jedno, to si nastavte, jak se vám to bude líbit. To není nic tak důležitého, tady si někoho můžete zablokovat. A tak, prostě, aby vám už nikdy nepsal. Potom tady nastavit upozorňování, když někdo napíše na chat, tak to si taky nastavte, jak chcete. To je na vás úplně. Potom tady si někoho můžete přidat do oblíbených, tak ne, počkej, tady nevím, jak to se dělá teďko. No to je jedno, to vůbec neřešte, to je podle mě zbytečné si někoho přidávat do oblíbených. Volání na telefony, to bychom potřebovali ten kredit, takže ne. Zvuková zařízení. Pokud chcete, kdybyste od někoho třeba přijmuli hovor a nešel tam zvuk, tak tady jednoduše to takhle stlumíme. A jak si on nás neuslyší, když... Ne, sakra, jsou reproduktory, omlouvám se, tady to takhle
Si teda zapnu mikrofon, výborně, a dáme s ním hovor. Dobrý den. Čau. Vítejte ve službě pro testování vašeho spojení Skype. Po zaznění tónu, prosím, nahrávejte až 10vteřinovou zprávu. Poté vám vaše zpráva bude přehrána. Takže já teďka nahrávám zprávu a testuju jenom, jak mám dobře nastavený mikrofon, takže teď můžete říkat úplně, co chcete, a je to úplně jedno, až 10 vteřinovou, takže teďka to začne přehrávat. Takže já teďka nahrávám zprávu a testuju jenom, jak mám dobře nastavený mikrofon, takže teď můžete říkat úplně, co chcete, a je to úplně jedno. Pokud jste slyšeli svůj hlas, máte nastaven Skype správně. V případě, že slyšíte tuto zprávu, ale nikoli váš hlas, vaše nastavení... Výborně, já myslím, že už by to takhle mohlo stačit. Podle mě všechno už jinýho zvládnete v pohodě. Teď umíte všechny ty základy a myslím, že všechno už zvládnete. Takže díky moc za slednutí videa, moc mě potěší, když tady třeba zanecháte like a třeba nějaký koment. Je mi to tak nějak spíš jedno, ale klidně něco zanechte, napište mi. Díky moc.